Strana 21, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte. Máme v úloze A vypočítat 4 osminy z 24 korun. Jak budu postupovat? No nemůžu nejdříve počítat hned 4 osminy. Já musím nejdříve vypočítat 1 osminu z 24. To znamená, že já těch 24 rozdělím na 8 stejných částí. 24 děleno 8 rovná se 3. 1 osmina z 24 rovná se 3, ale já se musím vrátit k těm 4 osminám z 24. Takže to budou 4x 4, x 4 x ta 1 osmina. 4x 3 rovná se. 12. 4 osminy z 24 korun rovná se 12 korun. Pokračujeme B. 5 šestín ze 42 euro. Tak já to zkusím malinko dát dohromady. 5 šestín ze 42. To znamená, že to bude 5 krát, ale já musím nejdříve vypočítat 5 krát 1/6. To vypočítám tak, že 42 vydělím 6, to se rovná 7, takže to je ta 1/6, 5 krát 1/6, 5 krát 7 v našem případě, to se rovná 35. Takže

to je půlka, to je rovná se 2, 8 x 2 rovná se 16. 8 13 z 26 korun rovná se 16 korun. Tak a teďka vy 4 pětiny z 1000 tisíce euro. Já to tady takhle napíšu. 4 pětiny z 1000 rovná se. Mhm. 4 krát 1 pětina, 1000 děleno 5 rovná se 200 a to se rovná 800. Takže 4 pětiny z 1000 euro rovná se 800 euro. Tak, ne, takhle dvě čárky. Díváme se na řešení 12, 35, 16, 800. Výborně. Takže myslím, že jsme se zdokonalili ve výpočtu více stejných částí z celku.